Ve firmě Edhouse máme dlouholeté zkušenosti se zapojením stážistů do vývoje. Osobně mě nejvíc těší, jak nám vždy během léta stážisti přinesou do našeho týmu takový svěží vítr a neotřelé nápady a my naopak jim předáme naše praktické zkušenosti. Nejinak tomu bylo i v případě naší stážistky Ester, u které navíc ta naše spolupráce předostala v řešení bakalářské práce, a to na námi zvolené téma 3D Crystal Viewer. Ester ve své práci pomocí technologie OpenGL dokázala pro libovolně zvolený krystal vygenerovat jeho jednotkovou buňku se všemi atomy a také zobrazit všechny krystallografické směry a roviny. Práce měla opravdu vysokou úroveň a nyní je integrována do komerčního softwaru. Také na Masarykově univerzitě tuto práci ocenili nejvyšším možným hodnocením, a to Ačkem, a Ester tedy práci úspěšně obhájila.